nádherné góly, napínavé zápasy a profesionální komentář. Ale zápětí Ken vystihnul rozehrávku soupeře a je z toho velká šance. 1-0 pro Galatasaray. To je KFC eFootball, kde se chystá čtvrté kolo, které si zahrají všichni kvalifikovaní hráči. A poperou se o poslední postupující místa do finále. Kdo postoupí už v toto úterý? Sledujte ten nejlepší virtuální fotbal v televizi. Živě v 10 večer na O2 TV Sport a od 7 na Twitchi pro esport.cz.